Ahoj, já vás vítám všechny u nového vlogu. Pizzu zero, to je zero kalorii pizza. Zlepšila ta štítná, tak jsem zhubla. Vím, kam jedeme, já to furt nevím, já jsem to ještě nezjistila. Dostat prostě vůbec, ona nám furt píše, že toto. Tady je krásně. Dneska je to speciální vlog, to jste si už určitě přečetli v názvu. Tože my dneska jedeme s Filipem někam a nevím vůbec kam. Filip přišel zrovna na stína, já jsem se teďka jenom dobalila jako tašku, rozkládala. Protože já se teďka zvážit ke trenérovi, takže jsem se nemohla nasnídat. Musím tam jít jako nalačno samozřejmě. Vůbec nevím, kam pojedeme. Vím jenom, že jedeme vlakem. Tam jsem v pyžamu už. A už se těším a jsem strašně zvědavá, co to na Filip vymyslel. Já jsem celou dobu typovala Vídeň, ale včera mi řekl, že to Vídeň není, tak já nevím teda. Jako my jsme totiž měli před týdnem jsme měli 4 roky výročí. A tohle jsme si dali jako, tohle by Filip dal prostě jako dárek, takže strašně se těším a jsem mega zvědavá. Kam na Filipa, protože on se balí prostě 3 minuty předtím, než odcházíme. Myslím, že to stihne všecko. No a teďka teda jedeme za trenérem se teda jenom rychle zvážit a na nádraží a pojedeme vlakem. A nevím kam, někam 4 hodiny, prej, to mě řekl on, ale nevím kam. A Filip, jo, babe, řekni, kde jsi to sehnal. Red Bull z Thajska. Red Bull speciální edice z Thajska. Normálně, já jsem fakt konečně, co se mi zlepšila ta štítná, tak jsem zhubla a zhubla jsem od asi 20. března, dneska je 10. května, takže za nějaký ten měsíc a půl zhubla 3 kila. Mám strašnou radost, protože já jsem teďka jenom čistě prostě přibírala a poprvé vidím nějaký jako výsledek, že fakt to prostě jde, když se ta štítná konečně začala léčit a konečně se začala řešit, takže mám strašnou radost. A ty? Máš takový radost? Jsem radost. Tím jedeme my? Jo. Jedem busem. Už máme snídaní. Já jsem si vzala nějakou corn bagetu s debrecínkou. A Filip si vzal bagetku, ale tu si vezme asi až na cestu. Takže ho vezmu si na cestu, takže ho sním dne. Co jsi skoupil na snídu? Pizzu zero. Pizzu zero, to je zero kalorii pizza. Tak udělej taste test. Olomoucká pizza. Ona nebude dobrá, podle mě vůbec. Není dobrá, v pohodě, jo? A za 39, jo? Pizza z nádru. Právě, no. Nevím, kam jedeme. Já to furt nevím, já jsem to ještě nezjistila. Já jsem se jenom koukala na tu tabuli, jestli tam už jako je ten vlak, je tam. A viděla jsem, že jde do Ostravy, jo? To je všechno, co jsem viděla. Takže teď fakt budeš do Ostravy. Do Ostravy a pak do Brna. Ty vole. Kam jedem? Jsme nemohli říct, něco na obličej. Já furt nevím, kam jedem, nemůžu se tam dívat, takže se budu dívat do země. A vy mě budete kontrolovat, abych se nedívala. Teď jsem viděla nějaký buš do sednice na Hané, tam asi nejedem, co? Dva? Tak jo. Já se nesmím dívat, já se budu furt dívat jenom na vás. Jen to za 5 minutek. Vtipný, jak Filip prostě hledal, že co se v tom městě dělat. A pak mě říká, ježiš, tam se nedá nic dělat, já jsem byl v městě, kde vůbec nic není. A já mu říkám, je tam Sephora, a on, počkej, podívám se. A on mi říká, Sephora, no, čtyři Sephory, říkám, tak to je dobrý, to se zabavíme aspoň tak. Ty se zabavíš. Já se zabavím. A pak říká, já jsem si našel nějaký článek, co tam máme dělat. Ne, já to neslyším, já to neslyším. Už to neřekla. Aha, a já jsem to neslyšela. Aha. Ještě anglicky. Neslyším to. Já to fakt neslyšela. Dobře, já ti opět řeknu. Neřekej mi to. Takže Sephorový index to prošlo. Dnes to prošlo Sephorovým indexem. A prej. No a mě říká v tom článku. No, tady je třeba. Have a breakfast. Have a coffee. Have a walk around. Have a walk around the city. My už jsme tady ve vlaku, jo. My jsme v kupéčku. A my jsme tady až do Ostravy seděli s nějakýma 4 klukama. Myslím, že se na tohle video dívat nebudou, protože nemám nic jako zbud tu sedačku. No, to se dá posunout. Prostě, když jsme tady seděli s nějakýma chlapama, kteří prostě strašně smrděli trávou, a jelikož já jsem na jenom sluchatka, pošťala jsem si videa až potom později, tak jsem je slyšela mluvit. A slyšela jsem jako, co říkali si mezi sebou, jako byli tady piva dobrý, že jdou na hokej, fajn. A prostě
smrděli hrozně trávou a vykládali si třeba, no já jsem měl podmínku, vybrali mi řidičák, já jsem nalízal, co takhle se jako vykládal. A byl tady jenom takový úplně jakoby nejhorší, jo. A tady měl prostě takový keci, jakože, to je teda prcátko, to bych si dala říct, ale státe. A co to tvoje stát? Prostě takový keci. A byl jen třeba tak 35-40, úplně. Co si říká, že co, jakože ty bylo tak snad spolu jako takhle ti kluci nemluvit, to úplně jako to bylo strašné. Pak mi došlo, že to jsou asi nějací fakt jako extremisti, že tohle nejsou asi normální lidi. Potom ten jakoby ten nejhorší, jakoby takový ten, co nejvíc kecal a vykládal, jak prostě jak měl si jít sedět a jak co si kde si a jak se všude ochlastal a toto, tak říká tomu jednomu, že hej, ale ty jsi taky bůh, taky by si sebou měl něco dát. Já jsem si úplně říkal, že přesně tenhle ten člověk bude ten prototyp toho hejtra prostě na těch sockách, který jako vyloženě chce lidem ubližovat. Že to je prostě člověk, který sám je úplně jako fetka, sám neví co se životem, sám jako prostě se ničí tělo, chlastá, fetuje, hulí, kouří, chlastal znovu. A pak prostě bude někomu říkat, jako dělej se sebou něco, ty jsi bůh. A právě v ten moment mě to napadlo, říká jsem si, ty lobo, tohle bude přesně ten člověk, který chce lidem jako co nejvíc ubližovat jenom protože sám je na dně, hejtr. Bude ten člověk, který píše ty komentáře hnusný lidem, všem, kroluje, připne si na svůj fejkový účet a už jede a píše a ulevuje si, u toho si dá brčko, jak on říkal, skéro, že? Já nevím, jakože já nemám úplně nic zas tak moc proti trávě, ale nemám ráda moc jako huliče. To je můj názor, jo. Já nemám moc ráda jako žádný návykový látky. Ani alkohol, nic. Nemám ráda alkoholiky. Ale chápu, že třeba i s tím alkoholismem a takhle a s těma závislostmi je to docela podobný jako taková ta hlubnost cesta, co vlastně jako já dělám, jo. Že nemůžete do toho člověka nutit a podobně. Takže jako mám proto pochopení v uvozovkách v tom, že myslím si, že je to dost přirovnatelné k tomu, co teďka řeším já. Takže tak, ale jinak jako nemám to, nějak k tomu neinklinuju, nemám to ráda, ani ne, já nepiju alkohol, já piju jak třeba jednou, dvakrát za rok, ani to ne, já fakt jako vůbec, že Milana? A Filip taky ne, takže za to jsem ráda. No a takže už vím kam jedeme, hlásila to v tom, ale jsem myslela teda, že jedeme do Varšavy. A nakonec teda jedeme do Krakova, ale jsem si to myslela, to byly moje dva hlavní typy, buď Varšava anebo Krakov. Tak se těším moc a doufám, že i vy se těšíte. Počít pro nabíječku na Apple Watch, protože jsem si zapomněla doma a koupila jsem si tady tu s tím USB, protože USB-C už mám, takže jsem si říkala, tak vezmu tady tu. A tak nějak jsme tady, protože my jsme už vylezli v tom Krakově a tady se dá přímo projít do obchodního centra, jsme se zkusili najít tu nabíječku. Stala tisícovku, jo. No a když jsem si tak hezky šla po tom obchoďáku, tak jsem si všimla, jak něco bílo-černého tam svítí nahoře. A hádejte, co to asi bylo. Běž tady. Jo, dobré. Dobré? Už máme mega hlad. Já nevím proč, ale mě cestování vždycky tak strašně vyhladový a unaví. A tebe? Takže, hrozné. Těším se teda, jsem zvědavá. Tam mají 12 korun. To jsou levné lístky, že? No, dívej, jo, teď nám tady vyprdlo, ty si orazíme, ne? Jo, to si orazíme, no vidíš, už jsme na to přišli, takže v autobuse se až platí lístek. Super. Kámo, dívejte se, jaký tady má někdo auto. To je stejný jako já, ale zelený. Tak to je tady. To je tady, že? Aha, 15/2. Je tam nějaký heslo? Jo. A víš ho? Ne. A zjistíš ho? Ne. What? Ten zámek. Ten klíček, myslíš? No. Už. Airbnb a nechci do ní chodit, protože pak tady jak blbeč si hledá, tak a máte vlastně jako jít. V baráku tady totiž jako by jsou dva úplně stejný, akorát jeden je /1 a druhý je /2. A on to tam tak divně měl napsaný, já myslím si, že to je ten 2, ale on to ten 1. A jsme tady v těch dveří, jasně stav nemůžeme dostat, jako. Naště si sama komunikuje, ale nemůžeme se do ní vůbec dostat. Je slovami správný, a nic. Dostat prostě vůbec, ale nám furt píše, že toto se má nějak dát dolů nebo co, ale když to je, ona to má vylomený. A prostě
tam nefunguje, prostě se tam nemůžeme dostat. A ona nám píše, že nikdy nebyl problém a to, ale ona píše, že toto se má stáhnout dolů, ale jak, když to má ulomený do prdašny. Ale ona měla může... rozbitou tu krabičku, je... protože tady to má nějaký ulomený a ono to stačilo fakt úplně strašně silně jakoby zamáčkalo. Ono to totiž Filip už jak s tím trhal, tak mu to vypadlo z té zdi a ono to tam přilepené jakože takovou tou... Ještě to máš natočený, že? My se jako té paní moc omlouváme, ona to tam měla nalepený, ale až prostě, až jsem si to mohla chytit do ruky a oba jsme to, on to silou zmáčkal a já to silou vytrhla ven, tak to bude potom to šlo. Napíši, že to má rozbité, ale že jsme se dostali dovnitř. OK. Bylo to povlečení hrozný, toto tady úplně kazí. Napíši, že se jí omlouváš. To tady to, už jsou 2 hodiny, mám hlad jak vlk. A jdu udělat ten pět, než se to tady je docela hezké. A má tady balkon. A i tam má zrcadlo. Tady má nějaký lehátko a zahrádku. To jsem já. Jaká hubená jsou zase. Možná to bude tím, že jsem zhubla ty 3 kila. Tady je kuchyňka. Pěkný. Maličká, to je tak pro jednoho, dva lidi. Jako má to tady fakt pěkné. Jakože tohle je asi nejhezčí Airbnb, na kterým jsme byli. Tady je jídelníčka takhle. Má to tady jako takové hodně z IKEA všecko, to je hezké. Že takhle jsem se nalíčila, taková spíš hnědovínovo-růžová. Filip říkal, že mi to sluší. Mám takhle svetýrek, černý tričko, co jsem měla na sobě už předtím, jsem teda osprchovaná. Outfit neřeším, protože tam hrozně prší. Mám strašný hlad, takže se jdeme tak jako nouzově najíst. Mám ještě jednu proteinovou kukisku, tak ji asi sníme na půl. Nevím, jak bude chtít Filip, ale vyrážíme do města. Že proteinová kukiska by mohla být jako dobrá, protože oni jsou většinou takový kuchy, hnusný, a to je fakt dobré. Co ty myslíš? Nechutná ti, že? To je fakt dobrá, taková měkká. Víš proč? Protože ty jsi nikdy neměl žádnou jinou. A nevíš, jak můžou být hnusný. Krásnou restauraci, tam by se chtěla pak podívat. No a počasí nám moc nevyšlo. Prší, ale není to nic, co by se nedalo přežít. Co? Že to není nic, co by se nedalo přežít. Říkám, ne, vidím takhle hotel varšavský, říkám si, to bude krásný hotel. Má opravenou fasádu jenom dole. Kulturu. Tyjo, my platíme jenom 60 korun dneska. Dobrý. To my jsme úplně ušetřili. Tady jaký beef, okay. Mně se líbilo ještě toto. To je jako našeho Filip hranolku. To je ta ultra rare vyhrávající ano, hranolka. Ano, to je ultra rare hranolka. Vyhrávám zlatý kupon. To jsou ty nový chicken popcorn nebo něco takového. Jaký to je? Dobrý je to docela, že? Dobrý za 10 korun nebo kolik? Za 10 korun, přesně. Nakonec jsme skončili ve Starbucksu, jo? Takhle se ochutnává polská kultura. Jo, no. Ale já jsem dostala něco, co jsem nechtěla. Já jsem nechtěla toto. Já jsem chtěla... nějaký mačala, to je obyčejný, já jsem to blbě řekla, no. A dostala jsem tohle, no, co se dá dělat, to bylo omylem. A ty jsi dal co? Já klasiku coffee frappuccino, bez příchuti. Takže tak. Co jsem si tady všimla, tak je to, že tady mají hrozně moc zeleně. Opravdu, že tady jsou všude stromy, veliký stromy, uprostřed města. Je tady krásný park. Já to víš, tady v městě. My jdeme do toho Old Townu teďka a ten park tady je fakt krásný. Krásně úplně. Tady je to úplně krásný, to centrum. Na to, že tady nic není tak dobrý. Na to, že tady nic není tak dobré. To je to Brno 2.0, ale... ne, je tady fakt hezky. Tady je krásně. Tady jsme na tom náměstíčku. Je to tady moc hezky, jsou tady nějaký stánky. Mám tady z toho trošičku Praha vibe. Nevím, tady z toho náměstí mám trošku... Staromák vibe. A tady je vlastně ještě průchod skrz tu... Rynek Glouny. Skrz ty Rynek Glouny tady uprostřed toho náměstí. A tady mají takový suvenýry. Magnetky, postavičky, šperky. Tam mají taky šperky. Jsme narazili na takovou zvláštní skupinu Afroameričanů, co tady tančí tak jako na buben. Tady strašně moc lidí. Tady se furt něco děje, tady je zase nějaký koncert. Wow.
Je to fakt nádherný, koukejte se, kolik je tady zeleně prostě. Kolik je tady stromů. Je taková nádhera tady, kdybyste to viděli. Fakt je tady moc hezky, krásně je tady. Jak bys to zhodnotil ty? Nic moc. Počkej, jak to? Tak já mám radši prostě moderní města, paneláky. Paneláky, komunistickou architekturu, zrovna dneska jsme to řešili. Výškové budovy, prostě mrakodrapy a tady ty věci. Ne tady 600 let starý baráky. Ale jako neříkám, je to pěkný, ale... Je tu krásný. Mně se tady líbí. Já jsem spokojená. Takže my zrovna odcházíme z ubytka, takže Filip jako ukaž to ještě jednou, že jsme zamčili. Je zamčený. Pro moji jistotu. Ano, takže teď se dostaneme do tady tyhle z tý super krabičky. Takže počkej, no. Počkej, tomu potřebuji dvě ruce. Právě teda vyrážíme na snídani, protože jsme ještě nesnídali. A máme hlad. No, Filip má hrozný hlad. A ještě uvidíme kam, že? Filip chtěl ty koblížky, protože jsme tady viděli takový prodejny, jak se to jmenovalo? Ne, nějaká dobrá pekarnička nebo něco takového, ne? Něco takového, nějak tak se to jmenovalo. A tam měli krásný jako koblížky, ale strašně sladký, jakože strašně. Filip si řekne, že jsou zero a zhubne po nich. Já si řeknu, že mají 1000 kalorií a přiboru po nich, no. Sakra, asi bych měla změnit myšlení. Asi jo, měla bys přijít na kokinkovou stranu. Ne, já si dělám srandu, není to nikdy o konkrétní potravině, to je důležité si uvědomit, že prostě to není o konkrétní potravině, po které se přibere nebo po které se hubne. Kdyby to tak bylo, tak to všechno nedává vlastně vůbec smysl. Protože vemte si, že jsou třeba prostě lidi, co cvičí a chtějí nabrat svaly, tak oni většinou jedou třeba to stejné co já, ale prostě ve větším množství. To by potom nedávalo vůbec smysl. Teď oni jedou protein, oni jedou ovesní vložky jako já. Třeba to stejné co já. Ale prostě v dvakrát takové množství. A proto oni z toho můžou přibrat svaly a já z toho můžu prostě zhubnout tuk. Protože je to fakt hodně o tom množství o těch makroživinách. To jsem chtěla asi tak říct, no. To si schovat tady tašku, protože je strašně těžká, takže si jde schovat tady do toho, do bagaž šatně. A zjistili jsme, že je všecko zavřený v neděli. Co to budeme dělat dneska? Bahat. Asi. Toto je naše snídaně. Řeknu, co jsi zdal. Nějaký burger. Jako nevypadá to špatně, postalo to docela rozpěr, podle mě. A nějaký lososový basil. Jo, vypadá to dobře. Já jsem si vzala tohle a myslím si, že to nesním, že si vezmu jeden jako sebou, nebo půlku. Uvidím ještě. Takový krásný parky tady jsou všude. Dívejte. Tady jsme byli včera. Jo, my jsme totiž vlastně šli takhle. Takto, tady. A tady. Tady takhle nějací umělci prodávají svoje obrazy. A jich tady docela dost. Že milý? Tenhle je moc hezčí než tam ten, že? Předtím. A Bůh ví, jak to je. Dívejte se, jak tam mají nastrkaný ty husy, kolik jich tam mají, pane jo. Už se ty jo, koukajte se, jak to mají takové vedniče tady v nějakém obchodě. To ovoce, to je zajímavý. Jdu si koupit jenom pití. Já jsem chtěla zkusit tady tu bezkofeinovou kolu. A Filip si vzal tady ty, protože on má rád vlastně Coca-Colu. A ještě jsme si vzali vodu. A to je ta pekárnička, jak jsem to říkala, dobrá. Packárnia, to je totiž to, co ty packy, ty koblížky tady mají takový. Jo, tak si ho dej, jestli chceš. A je to strašně, ale strašně sladký, strašně jako. Že mi stačil jeden a ani ten jsem nedojedla celý. Je náš kokinkový mistr, on sní kokino a zubne. Já nic, je zero. To je zero? Je zero. Ukaž nám, co jsi skoupil. Kinder Bueno, a ten... Krásný, dáš taste test? To dám do vlaku. Do vlaku, dobře, tak ve vlaku dáme. Zazili jsme úspěšně a děkuji, že jste koukali na tenhle ten vlog, doufám, že se vám líbil, pokud ano, budu ráda, když mu dáte like. Děkuji moc za vaši podporu a budu se těšit do dalšího videa. Filip se s vámi rozloučí. Čau. To je náš vlak, takže ahoj.
To by to spadlo úplně. To už tam nedrží. Jemu to spadlo, chápete to? Ale to spadlo samo. To je tady z toho. Šmarja. Milane, my všechno zničíme dneska.